mi bylo asi 5 let, tak jsme sem přišli s tátou a jenom si vybavuju první moment, že jsem sem přišel a rozbročil jsem se. Spíš smutkem, protože jsem sem přišel a trenéři nebyli příliš nadšený, že jsem se rozbrečel, takže spíš asi tak, ale už je to spoustu let. A jsem tady začínal, když tady byla ještě škvára, takže s tím je to taková menší nostalgie. No. Od té doby, co mě přihlásili tady v Řepích, tak jsme se s klukama scházeli dřív a prostě jsme si stříleli, nebo prostě jsme se vylosovali, kdo bude chytat. A tím, že jsem hrál s o rok staršíma klukama, tak jsme dostali docela velký úspěch, vyhráli jsme pražský přebor. Takže ta parta tenkrát byla, myslím si, že hodně dobrá. No. Přece jenom je to tady takový ten, řekněme, druhý nejvyšší tým v okolí. Takže všichni se chtějí srovnávat s týmy, jako je třeba Barcelona nebo takhle. A snaží se to vychovávat ty malý kluky stejně. No. Takže dřív to nebylo tak propracovaný. Takže jako pro ty rodiče a pro ty děti tady z Řep, určitě myslím si, že to je nejlepší volba. Tehdy to bylo nadšení těch malých kluků a kolem parta rodičů, kteří ochotně jezdili, vozili děti, vozili na tréninky, vozili na zápasy. Posléze, když se to vyvíjelo po dvou letech, když ho teda objevila Bohemka, bylo vidět, teda, že se stal lídrem mužstva. Teď je to takový trochu víc profesionální, pochopitelně. Jedním z hráčů, který tady začínal a byl tady velice krátkou dobu, byl Radek Hofmeister. Pak tady u nás začínali brankář Karel Hrubeš a Matěj Hanousek. No tak tím, že jsme v loňském roce otevřeli toto travnaté hřiště nové, tak si myslím, že to zázemí je teďka dobrý. Trénujeme tady jednak a jednak trénujeme na umělé trávě u základní školy Socháňova.